Zdravíme vás 2. července 2017 opět z lesa. Včera jsem něco říkal, že vyrazím na Ještěcký hřeben. Ovšem, počasí je takový, že je chvílema prší, chvílema ne. Ne, že bych si teda stěžoval, rozhodně ty vláhy je hodně. A tak už jsem tak trošku malinko línej, takže se mi na ten Ještěcký hřeben dneska nechtělo. Tak jsem vyrazil tady okolo Malý skály do těch svých smrčin. Tak, mám tady takovýhle krásný holubinky, který teda nedokážu moc určit. Každopádně ta holubinka nepálí, takže je jedlá. V Mladých smrčinách je to takhle, má hustý lupeny, hodně hustý lupeny. Ve stáří už potom ani nevím, oni jsou hodně okousaný od slimáků, ale mám tady prostě takovýhle zajímavý holubinky. Jestli to je něco z okruhu holubinky révové, nebo nevím, nevyznám se v nich, ale každopádně je jedlá, tato po ochutnání nepálí. Jinak zase hrozně moc děkuju za vaši podporu, je to úžasný od vás. Nezapomeňte tam furt dávat ty palce nahoru, sledovanost se pořád zvyšuje, takže to je spokojenost veliká, díky moc. Přátelé, takže jdem se podívat dál, doufám, že najdu nějaký ryby. Liška obecná, houba, která v 60. 70. letech minulého století úplně z našich lesů téměř vymizela. Pak zřejmě to bylo dáno nečistotou ovzduší a kyselými dešti, na který byla háklivá. Ale v 90. letech už se zase začala objevovat a dneska už to je zase takový běžný druh. Výborný jedlí tržní houby. Hodí se to úplně do všech jídel. Dámy a pánové, první ryb smrkový, na kterého jsem dneska narazil, vypadá asi tak. Každopádně splnil svůj účel a vypustil výtrusy, aby se posléze opět v přírodě rozložil. K tomu mu samozřejmě napomáhají i červy. Takže jdu pátrat, doufám, že ještě nějaký najdu lepší, ještě v mladší konzistenci. Tenhle chlapec už je o chloupek mladší a vypadá daleko svěžejc. Daleko v lepší kondici. Pane James, je to tady opravdu veselý, co? Co pak to tady máme i s návštěvníkem z říše slimáčí. Nádherný smrkáč. Jo. Moc se mi to tady líbí. Ty už měl dost, teď je řada na nás. No jo, tady. Červaví jsou teďko v této době už u těch rybů v podstatě jenom třeně, tady u těch rybů smrkových, takže se dají krásně využít do kuchyně. Tak nezapomeňte ty díry vždycky takhle zahrábnout, aby to nevysychalo, aby se to podhoubí tam mohlo dále vyvíjet. Tak, takovýhle krásný rybečci. Tak tady už jsem přišel nepatrně pozdě. Ten už to má taky za sebou, no nevadí. Přátelé, pořád to není taková ta houbařina, když si sednete na zem a podíváte se okolo sebe a vidíte jenom samé ryby. Ale už je tak to začíná být opravdu pěkná houbařina. Další drobná houbička, kterou vidím letos poprvé, je běžná pro smrčiny a bučiny. Je to penízovka splývavá. O její jedlosti si nejsem jistý. Myslím, že jedlá je, ale každopádně je to drobná, takže tím pádem bezvýznamná houba pro kuchyň. Ale nevím fakt, jestli jedlá je, jestli není nějaká hořká. Jo, je takhle, roste v takových krásných skupinkách většinou. A tady hned pod ní máme krásnou čerstvou babku, neboli ryb žlutomasí. Takové jedlosti si jsem naprosto jistý. To asi každý z vás, když takhle není napadnutá tím nedohubem zlatožlutým, tak je to naprosto dobrá jedlá houba. I když tenhle ten tím nedohůbem napadlý je, že ho pozoruju, ono to možná na tom videu není vidět, ale
ty pory mají, no, nejsou tak žlutý, jak by měly být. Už mají takový bílej nádech. To je známka toho, že ta houba je napadena. Takže v žádném případě už nezbírat takovouhle babku. A tadyhle vidím, pofouz dál a takhle ona dopadne. Jo, takže v této době zřejmě, aspoň tady na severu, ty babky jsou napadaný tím nedohubem, takže je lepší je vůbec nezbírat. V raném stádiu on téměř je nerozeznatelný, ale už tam je a už je ta houba karcinogenní, takže nemá to cenu. No jo, růžovky. Ty nesklamou nikdy. Jsou tady ve všech možných stádiích růstu. Tady jsou dvě starý, tady jsou dvě mladý. Ty už vlastně někde 3 týdny rostou v kuse, ale pořád jsou. Možná v tuhle chvíli ne v takový míře, ale už i ty spodky mají normálně zdraví. Jo, už jsou prostě ty houby krásný. No jo, tyhle. A opravdu růžovka je houba vynikající na jídlo. A mám tu další letošní novou houbu. Je to druh, který si často houbaři, někteří houbaři pletou s hřibem hnědým neboli podhřibkem. Ale tohle je čechratka černohůňatá, neboli čechratice černohůňatá. A houbař přijde, vidí ten krásný hnědý klobouček. Ovšem po otočení já jitrat nebudu, protože to je zbytečný, ono tam bude vidět i odsaď. Po otočení plodnice zjistí, že ze spoda na něj vybavne radiátor v podobě lupenů. Každopádně ta houba je nejedlá, nejsem si jistý, jestli je jedovatá, ale určitě je nejedlá, při nejmenším je nějaká hořká nebo něco. Jako vůbec se k jídlu nedoporučuje. Ale dokážou narůstat i velkých rozměrů, jsou pěkný, takže se spíš můžeme pokochat jejich krásou. Takže to je čechratice černohůňatá. Je to dřevokazná houba, taky roste ze zbytků jehličnatého dřeva, většinou smrků nebo borovic. Tady to je konkrétně smrk. To je jaký smrkový pahel. Na úplně mladé řipky smrkové jsem narazil i uprostřed mladé smrčiny. To je super. Už začínají růst i už se z těch okrajů posouvají do celoplošného výskytu. To je jenom dobře. No a zase jeden ze smrkových hřibů dneska nalezených. To už je asi 8. Jako jo, je to dobrý. No, když budu počítat i ty dva malý, tak 10 už jsem jich dneska viděl. No jo, jsou parádní. Parádní, dají se najít ve všech různých stádiích růstu, takže je vidět, že opravdu, že rostou, že to podhoubí je aktivní. Ne teda ještě v nějaký velký míře, ale je to dobrý. A to, že je 2. července, to je dobrý. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vzal zpět všechny informace týkající se jedlosti této houby, které jsem tady šířil v minulých videích. Mnozí z vás si jistě všimli, že kamarád, mykolog, inženýr Petr Nouzovský napsal o několik videí zpátky dost obsáhlý komentář, který obsahuje nové poznatky o této houbě. Takže jsou to informace, které já jsem nevěděl, ona byla skutečně považována za jedlou vždycky, nemoc hodnotnou, takže já už to tak neberu. Samozřejmě omlouvám se za to, co jsem řekl. Celý ten komentář, který tam Petr napsal, jsem překopíroval sem pod to video, takže si ho tam můžete v klidu všichni přečíst a udělat si sami úsudek o tom, jestli budete penízovku širokolupenou konzumovat, anebo ne. Rozhodně to, co tam Pít napsal, je pravda, protože je to člověk, kterýmu věřím, který se fakt v houbách vyzná. A s dovolením bych ho požádal o to, aby nad tímhle YouTube kanálem držel takový jakýsi mykologický dozor. Takže vždycky, když plácnu nějaký ten blud, tak aby mě pohotově opravil. Píte, doufám, že se toho skutí chytneš a hlavně spolu musíme někdy vyrazit do lesa, abys mi dal pořádný školení o tom, co vůbec tady můžu plácat a co ne. Takže přátelé, ještě jednou se omlouvám.
Takže penízovku širokoloupenou prostě nejeste, já se s vámi pro toto video loučím. A jako bonus tady máme ještě tuto krásně vymilovanou růžovku. Já teď půjdu tohleto video zpracovat. A mezi tím, než se to zpracuje, ono to trvá až přes 2 hodiny, tak ještě vyrazím asi do krpálů bukových, takže pak někdy večer k večeru, spíš večer bude ještě jedno video z krpálů, pokud tam teda něco poroste. Každopádně vám děkuju za veškerou vaši podporu. Pokud jste se ještě nepřihlásili k odběru a chcete tento kanál sledovat pravidelně, tak se k němu určitě přihlaste. Hrozně to tomu kanálu prospívá. Každopádně dávejte ty palce nahoru, to je úplně super. Děkuju vám za všechno a zatím se mějte. A společně s Jesse Jamesem vás zdravíme a přihlásíme se ještě dnes z bukových krpálů. Zatím nazdar.